No já jsem potom toužil hrozně dlouho už předtím a jenom nějak se mi nedařilo sehnat někoho, kdo by byl schopný mi to přivíst. Mně se na nich líbilo to, že jsou jako charakterově vyvážení, že jsou to hodný zvířata a mají v podstatě pro mě jenom klady. No. A to, že jsou hodný, je podle mě hodně důležitý pro člověka, když jako, to prostě není nebezpečný zvíře. A to, že jsou malí taky, no, protože já zase tolik hektarů nemám a oni toho tolik nespasou a jsou záživní a dokážou si vzít hrozně mála. Tak jsem říkal, no, oni jsou jako opravdu dobře záživní, takže oni stačí, jim stačí hrozně málo. Já je mám jako z 90% na seně. Já jim nic jiného k tomu, my jsme teda v ekologii, ale já jim žádný nic jim k tomu nepřidávám. Každý má jméno, mám napsané na známkách a každý má jméno. Některý poznám, pak se mi to někde slije u těch telat, ale jako když se zamyslím, tak na to přijdu. Tak pořád tady mám nějaký, co jsem přivez jako první, tak tě mám vztah. Mám tady ještě pořád bejka, kterého jsem přivez jako prvního chovního bejka sem. Tak toho pořád držím nějak, mě ho líto dát pryč. No. Můžou být. Jako když to jako přeroste přes hlavu, má jich člověk hodně, tak pak už to tak jako osobní ani nejde mít, ale když máte 4 kravičky, tak je to krásný, to je jako všechny znáte a dá se s nima dělat cokoliv. To je dětství moje, no. Já jsem Budějčák a já jsem tam chodil. My jsme tam chodili nejenom na brigádu, ale to byla prostě samozřejmost, vždycky jsme museli, každý rok země živitelka, vždycky jsme tam šli někde nějakou díru v plotě a už jsme tam byli. No. Já jezdím pravidelně. Ono je to teda poměrně krátce, takže jako ta živitelka trvá krátko, takže já, když pracuju, tak se mě to nepodaří, ale když mám volno, tak se tam jdu podívat. No.